si uděláme něco dobrého na večeři. Viděl bych třeba na kůře na paprice, nachystáme si tady vařič, jestli ho zašrubujeme. Nejde zašrubat, už se to točí. Dobré. Vezmeme si ješus. Stáváme tady použitou lžičku. Nalijeme zhruba půl litru vody. Trochu vodky. To je slivovice. Merinkovice. Dle návodu do půl litru vody a musíme zapalit. Můžeme použít sirky nebo i zapalovač. No. Nalijeme zhruba do půl litru vody. Nemohlo stačit. Čím méně, tím to bude hutnější. Nařežeme kuřátko. A máme teda varlo do horké vody. Tak zatím dáme zase šamplu. A už teplá. Můžeme zamíchat. Zatím si přičneme na vod k přípravě. Obsah sáčku vysypeme do půl litru horké vody, důkladně zamícháme, přivedeme k varu. Přidáme trochu másla. Za stálého míchání vaříme asi 5 minut, dokud omáčka nezhoustne. I hned podáváme. Lze připravit i v mikrovlnné troubu. Od spodu si dělají bublinky, to bude rychle. Dá se, že voda má tu správnou teplotu. Chci důkladně vytřepát, aby v sáčku nezůstal ani kousek kuřete. Můžeme přidat trochu speciální přísady. Tak a mícháme, přivadíme k varu. Tím si můžeme nachystat talířky, které nejsou. A než se nám to udělá, tak si nachystáme aspoň pití.